Máme tu dnes pro vás rok 1787, jedná se o jednu při a jednu pozůstalost. Toho roku vyslechnuti byli František Mrázek, 40-letý tesařský mistr, a Václav Matějka, nádeník a tkadlec. Oba supice, kteří při stavbě kostela Záleského roku 1784 pracovali v příčině přeplatku 300 zlatých, když vznikla pře mezi stavitelem Václavem Sitou, toho času v Poděbradech, dříve Trutnově, a Janem Kratochvílem, vrchním hospodářským ředitelem panství Náchodského. No a pak tu máme pozůstalost. Inventář na pozůstalosti Martina Jánského, bývalého souseda zdejšího. Zůstaly obrazy skleny 2, hodiny bíci, juchtové kůže, šindele nové 3 hranice, 4 prkna truhlářská, nádoby ševcovské synovi zůstatima, 2 kleště, 2 kladiva, šidla, konopí, příze na plátno, 6 štůčků a 1 hrnec buncl. A máme tu pro vás pronostiky na další týden v únoru. A nejprve takové všeobecné. V únoru li vítr, neburáci, jistě v dubnu krovikáci. Mnoho mlh v únoru přináší toho roku mnoho deště. Zelené hromnice, bílé velikonoce. A nyní jednotlivé dny. 14. února na svatého Valentýna zamrzne i kolomlína. Svatý Valentýnek, Jara tatínek, 16. února, když slunce na Juliána stromy osvítí, bude mnoho jablek. 18. února o svatém Šimoně schází sníh ze stráně a 20. února masopust na slunci, pomláska u kamen. A poslední, svítili slunce na bláznivé masopustní dny, bude pěkná pšenice i žito. To vám přeje televize Učko, mějte se hezky. Kam si vyšlápnout? Přece na větrný mlýn u Borovnice na Trutnovsku. Mlýn z obce Borovnice u Staré Paky byl posledním zachovalým sloupovým větrným mlýnem v Čechách. V roce 1968 byl rozebrán a uložen, v současné době je uložen v Kouřimském skanzenu. Nedaleko místa, kde původně v Borovnici stál, vyrostla jeho kopie. U Borovnice nedaleko Nové Paky stojí funkční replika větrného mlýna. Kdysi v této obci stávalo dokonce 5 větrníků, tedy větrných mlýnů německého typu. Do 20. století se však zachoval pouze jediný tzv. Haklův mlýn. Stavba se pomocí oje otáčela podle svislé osy proti směru větru. V provozu byl ještě krátce po druhé světové válce, než byl v roce 1946 majitel Augustin Hakl s dalšími místními sudeckými Němci odsunut. Najdete ho na návrši nad stanicí Českých drah. Mlýn je přístupný a součástí prohlídky bude i ukázka mletí. Mlýn je otevřen v pátek od 15 do 18 hodin, v sobotu a v neděli od 10 do 12 hodin a odpoledne od 13 do 18 hodin. Mimo tyto dny je možné domluvit se alespoň den předem. Přejeme vám hezký zážitek. 7. týden tohoto roku bude obloze dominovat měsíční úplněk. Ten nastane ve středu 16. února. To taky pořádáme úplňkové pozorování měsíce. V tu dobu dopadají sluneční paprsky na měsíc kolmo, což není úplně vhodná doba pro pozorování drobnějších útvarů, ale zas vyniknou velkorozměrové struktury, jako jsou měsíční moře nebo paprsky sekundárních kráterů. Obloha je typicky zimní, nalezneme na ní souhvězdí Orionu, býka s otevřenou hvězdu kupou Plejády, blíženců malého a velkého psa, kterého součástí je nejjasnější hvězda celé oblohy Sirius. Pokud na hvězdárnu zavítáte přes den, můžete si v dalekohledu prohlédnout naši nejbližší hvězdu Slunce. V takzvaném bílém světle uvidíte sluneční povrch, fotosféru, kde můžete nalézt sluneční skvrny. Jedná se o místa, která jsou chladnější až o 1500 stupňů než okolní povrch, který vznikl kvůli seskupení magnetického pole, které v tomto místě zabraňuje přenosu energie z jádra na povrch.
Doba jejich životnosti jsou dny, maximálně týdny. Dalším speciálním chromosférickým dalekohledem vám ukážeme část sluneční atmosféry, chromosféru. Zde při pohledu dalekohledem nalezneme protuberance. Jsou to oblaka plazmatu vytažená nad sluneční povrch magnetickým polem. Zde tvoří smyčku po okraji slunečního kotouče. Dále zde můžeme najít filamenty, vidíme je jako tmavší čáry na slunečním disku. Využijte jakýkoliv jasný den a navštivte naši hvězdárnu. Máme tu pro vás pozvánku pro ty, kteří si pořídili nového psího kamaráda. O co se jedná? Psí školka základní poslušnosti. Začíná se v dubnu, končí se v listopadu. Cena je 1200 korun, jedná se o 8 lekcí. Informace u paní Henichové 605 485 52. A co všechno se bude nacvičovat? Pozitivní metoda je zaměřena na základy při výchově, nácvik základních povelů, socializace, správné odměňování, správná motivace. No prostě je toho hodně. Rádi bychom vás pozvali po delší odmlce, a to v neděli 20. února do Loutkového ubického divadla. Začátek je ve 14 a v 16 hodin. Vstupné je 30 korun. A co se hraje? Plechové pohádky, aneb tři pohádky o drakovi a jedné chystané svatbě. Tuto hru pro vás uvede Loutkové divadlo Kordula Liberec. Jste srdečně zváni.